Zvolený český prezident Miloš Zeman se rozhodl hrát vysokou politickou hru. Dnes připustil, že by mohl odvolat Petra Nečase bez jakékoliv podmínky. Jak řekl serveru iDnes, vyplývá to z velmi extenzivního neboli širokého výkladu ústavy. Podle premiéra je to ale utopie a jasno v tom nemají ani odborníci. Nečekaně velký ohlas měla nedávná reportáž o pětiletém, těžce zdravotně postiženém Ondráškovi z Olomouce. Ten od malička trpí dětskou mozkovou obrnou. Chlapečkovi už chodí na speciální účet peníze na léčbu a několik z vás, diváků televize Nova, se rozhodlo pomáhat i jinak. Sníh dnes komplikoval dopravu po celé zemi. Na silnicích někde zůstával ležet, jinde tál a řidiči pak jezdili po břečce. V horských oblastech se zase tvořily sněhové jazyky. Policisté vyšetřovali desítky nehod, při kterých se zranilo několik lidí. Už sedmý den drží bývalý americký voják ve svém podzemním bunkru pětiletého chlapce. Policie s únoscem komunikuje a podle všeho je chlapec v pořádku. Lidé z Midland City se včera naposledy rozloučili s řidičem školního autobusu. Ten za svou snahu zachránit děti před únoscem zaplatil životem. Tolik Jakub Bystřický. Zachraňuje ročně stovky životů. Přesto pražskému IKEMu chybí peníze na potřebné transplantace. Za ně muselo centrum v loni z vlastních zdrojů zaplatit 160 milionů korun. Institut je přitom jediný v republice, který provádí například transplantaci jater i u malých dětí. Lékaři z IKEMu zachránili i 14-měsíční Aničku, které část jater mohl darovat její otec. Audit na energetickém regulačním úřadu ukázal, že jeho bývalí úředníci nejspíš protizákonně stanovili neúměrně vysoké výkupní ceny fotovoltaické elektřiny. Stát tak kvůli tomu přišel až o desítky miliard korun. A víc jsme proto za elektřinu zaplatili my všichni. České dráhy zažívají černý den. Dva lidé zemřeli pod koly vlaků, třetí utrpěl vážná zranění. V Adamově na Blanensku se pak dnes málem srazil mezinárodní rychlík s osobním vlakem. Nikdo neví, proč jeli po stejné koleji. Bývalý kubánský vůdce Fidel Castro se po téměř roce oficiálně ukázal na veřejnosti. Televizní kamery ho natočily během voleb do parlamentu v Havaně. 86-letý politik tak popřel řadu spekulací o své smrti. Za justiční omyl 4 880 000 korun odškodného. Tolik vysoudil na státu Jan Šafránek, který si v roce 1993 odseděl rok za znásilnění.